Hello, Alison Eileen. Dobrano, Alechko Eileen. Today we will look at some animals from your collection. Dnes se podíváme na nějaká zvířátka z vaší kolekce. Okay, first you have an elephant. Slon, elephant, slon. Then, pak tu máme tuhle krásnou sovu. Sova, owl, owl. Co tu ještě máte? Tak you also have some squirrels. Squirrel, veverka, squirrel, veverka. No, v domečku s veverkou taky bydlí nějací králíčci. Králík, rabbit. The house, but also rabbits, králík. Pak tam taky máte, then you have there bears. Tam máte medvídky, medvídek, bear. You also have another bear, tady ještě jeden medvídek, takový malý. Co tu máte? Máte ještě takového pěkného bílého medvídka, white bear, bílý medvídek. Taky máte takhle pěknou kačenku. Duck. You've got this beautiful duck. Kačenka. Then you have this green monkey. Opice. And we also have this cat. Kočka. Mňau, mňau. Bye bye. Ahoj.